Laco, tohle vlastně pořad, který si tady teď natáčel, tak to je pro rádio, které se jmenuje Český rozhlas Jazz, čili no. To je jakoby jazzové rádio. Co bys vzkázal jako těm posluchačům jazzového rádia? Jako? Tak já bych vzkázal to, že já se tomu slovu jazz strašně vyhýbám, ani to na plakátech nemáme napsáno. Takže hodně lidí si myslí o jazzu, že to je taková smutná hudba. Jako Poláci to hrajou takové, že je to uplakaný, všecko, víš. I tady ty kluci některý hodně takové plačlivý to je. A ten jazz je něco úplně jiného v Americe. No to je vlastně zábava, aby lidi mohli tancovat, bavit se, skákat, aby to bylo veselý a ne nějaké zadumané filozofie. Takže když někdo poslouchá jazzové rádio, tak myslíš, že jako by měl být jako otevřený trošku v tom pojetí toho, co ten jazz jako je, nebo jak to měl otevřený, ale nedává tam takové ty mosty, takové ty uplakané, takové ty filozofie všelijaké klinksem a za, to je jak malování, někdo na malé čárku, tečku, zamyslete se. To je úplně k hovnu, rozumíš, tak to se zamyslíš a snoby koukají a hledají v tom něco. A na tvoji hudbu si docela jako lidi třeba rádi jako zatancujou, ne? Mě potěší hrozně, že přijdou mladí nějaký, když se tam náhodou omylem dostanou. A pak říkají, no tak já ten jazz nějak moc nemám, ale tohle se mi líbí. Promiň, tubera. Takže to nás potěší, celou kapelu, že takhle přijdou a že se jim to jako líbí, oni si zaskáčou pod pódium nebo tak. Takhle to má být.